některých případech samozřejmě za to může ten překladatel, nemůžeme ho úplně uchránit od všeho. Překladatel za ty chyby může tehdy, když se nechá třeba právě vlivem příbuznosti jazyků zlákat podobností jazykové struktury nebo těch výrazových prostředků toho výchozího jazyka. Takže pokud, dejme tomu, překladatel překládá z ruštiny do češtiny, tak ty dva jazyky jsou velmi příbuzné, mají nějaký společný praslovanský základ a díky tomu mají společnou částečně slovní zásobu, slovosled, některé záležitosti třeba i v interpunkci. A samozřejmě lidský mozek je někdy velice líný a chce si ušetřit práci, takže jakmile má pocit, že některý ten výrazový prostředek by se dal vzít a použít v tom výsledku, tak si tu práci ušetří a snaží se ho tam protlačit, i když třeba pokud překladatel je ještě bdělý, tak to tomu mozku nedovolí a řekne mu ne, tady tohle v češtině třeba může existovat, ale má to jiný stylistický příznak, nebo má to jiný význam tohle slovo, nebo třeba tohle vůbec v češtině neexistuje a nejde to. Tady právě to, o čem mluvím, tak to jsou mezijazykové interference, což je nějaký negativně chápaný nebo negativně přijímaný transfer výrazových prostředků z jednoho jazyka do druhého. Třeba docela často dojde k interferenci gramatických forem. Může jít třeba o přechodníky. Drže se za hrdlo, vykřikl. V ruštině je to neutrální, používají se přechodníky neustále, je to naprosto běžný způsob, jak v písemné řeči, tak v řeči mluvené. V češtině ty přechodníky se používají velmi málo, vytvořit jdou, a překladatel třeba se chce blízknout, takže vidí v ruštině přechodník a řekne si bezva, já umím tvořit přechodníky, tak to také přeložím přechodníkem. A může to samozřejmě udělat, někdy se to do toho překladu hodit může, ale nesmí to dělat tak často, jako je to v té ruštině, protože potom to bude vypadat, že je to sice nový aktuální překlad, ale z nějakého důvodu je velmi archaizovaný, takže těm přechodníkům pokud ne se úplně vyhýbat, tak je třeba používat v nějaké omezené míře. Samozřejmě existuje i jiný typ interference, nejenom gramatických forem, ale třeba interference lexikální. Takzvaní falešní přátelé překladatele. To jsou slova, která můžeme označit za mezijazyková homonyma anebo paronyma, to znamená slova, která stejně znějí nebo vypadají, ale mají jiný anebo dokonce opačný význam. Takovým příkladem je třeba slovo úžas ruské nebo úžasný, které vypadá, jako by to bylo něco skvělého pro Čecha, ale je to přesně naopak, je to něco hrozného, nepříjemného, strašlivého. Ale tady s těmi falešnými přáteli většinou překladatelé už je znají a počítají s nimi. Ale co je pro ně mnohem náročnější, to je překlad kolokací. Kolokace, zjednodušeně řečeno, jsou stále náslovní spojení. Většinou nemůžeme je přeložit doslovně, protože ty jednotlivé komponenty v té kolokaci jsou na sebe vázané a nemůžeme tam je ani nahradit žádným synonymem. Tak třeba ruské migracionná služba, velmi by se nabízelo to přeložit jako migrační služba. Ale kdo ví, co to je migrační služba? Ono to totiž hlavně neexistuje, takže kdyby to někdo přeložil takhle v překladu, tak čtenář naprosto neví, o co se jedná. Zatímco když si vyhledá správnou kolokaci, tak zjistí, že to je cizinecká policie a tehdy už bude všem jasné, co to je. Myslím si, že úplně největší problém jsou interference syntaktické, které dělají problém překladatelům, protože se většinou jedná o velmi drobnou nuanci třeba ve slovosledu. Může jít buď o větnou, anebo nadvětnou syntax. Ta nadvětná syntax se projevuje právě hodně v té ruštině, protože ruština má tendenci k tomu tvořit velmi dlouhá souvětí. Více se to projevuje v odborném textu, ale někdy to proniká i do beletrie. A tam právě už by se překladatel tím neměl nechat svést, protože pro češtinu ta příšerně dlouhá souvětí na jeden odstavec nejsou až tak obvyklá. Tady musí překladatel odstínit, jestli se jedná o určitý autorský styl, protože někteří autoři si na tom rádi smlsnou, že dělají schválně dlouhá souvětí, aby
aby čtenář musel dávat pozor, aby to bylo pro něho výzva přečíst to dílo. Tak pokud je to autorský styl, tak samozřejmě překladatel to musí zachovat i v tom překladu. Ale pokud si na tom ten autor nějak nezakládá, tak by překladatel do češtiny měl to z té ruštiny zkrátit, rozsekat a udělat z nějakého dlouhatánského souvětí 2 nebo někdy i 3 věty. Bude to pro tu češtinu přirozeněji znít. Takže vždycky dřív, než začnete spílat překladateli, že jeho překladatelský styl není dobrý, tak se třeba raději nad tím zamyslete, anebo se podívejte do originálu, jestli náhodou není i ten styl originálu nějaký podezřelý a ne úplně neutrální, abyste třeba zbytečně toho překladatele někde nekritizovali, když on naopak se blízkl tím, že se snažil převést ten originální autorský styl. Překladatel se nemusí až tak jako nad interferencemi zamýšlet, že by se v každé větě bál, nemám tady interferenci, není to náhodou příliš stejné jako ten originál. Překladatel by měl mít v mozku takovou nějakou kontrolku, která se mu právě rozsvítí v situaci, kdy si všimne, že už je unavený a že už začíná tu strukturu toho výchozího jazyka kopírovat. Ale do té doby si myslím, že se nad interferencemi ani zamýšlet nemá, protože on o nich má vědět, že existují, ale kdyby se příliš kontroloval, tak si myslím, že by z toho možná vznikl příliš volný překlad, protože by se snažil jim tak vehementně vyhnout, že by asi už i trošku pozměnil autorský styl toho původního autora, protože by se těm interferencím tolik vyhýbal, že by se vyhnul i některým důležitým výrazovým prostředkům, které tam zůstat měly.